Čau lidi, dnes vám ukážu top 5 nejmladších matek historie. Takže si udělejte pohodlí a začínáme. Lina Medina, rok 1933. Lina Medina se stala matkou syna Gerarda v pouhých 5 letech, 7 měsíců a 21 dní. Lina byla přivedena k lékařům kvůli extrémnímu růstu břicha, kde se zjistilo, že je těhotná. Vzhledem k její tělesné stavbě a fyzickému vývoji se předpokládalo, že měla předčasnou pubertu a syn jméno dostal po lékaři u porodu. Jelizaveta Liza Gryščenko, rok 1934. Jelizaveta Liza Gryščenko bylo pouhých 6 let a 7 měsíců, když porodila dceru. Tento případ byl velmi zvláštní a smutný, protože se předpokládalo, že Liza byla obětí zneužití. Bohužel o tomhle případu není moc informací. Mamzi, rok 1884. Mamzi bylo pouze 8 let a 4 měsíce, když porodila svoje první dítě. Byla členkou náčelníkovy harému v Nigérii. Její dcera se také stala matkou v mladém věku, což činí Mumzi jednou z nejmladších babiček v historii, a to ve věku 17 let. Anna Mumenthaler, rok 1908. Aně Mumenthaler bylo jen 8 let a 9 měsíců, když porodila své první dítě. Ale ve veřejně dostupných historických a lékařských záznamech není Anna Mumenthaler běžně uváděna jako jedna z nejmladších matek historie, což naznačuje, že její příběh je mýtus nebo že byl v průběhu let zkreslen. Hilda Trujillo, rok 1957. Hilda Trujillo se stala matkou ve věku 9 let. Otec dítěte byl její bratranec. Tento případ byl podrobně zkoumán, protože Hilda pocházela z velmi chudé rodiny a byla vychovávána v problematických podmínkách. A to je pro dnešek konec, takže nezapomeňte na like, odběr a u dalšího videa se znovu uvidíme.